Všechny vás vítám u speciálního vánočního draftu a samozřejmě vám všem přeju krásné svátky, Vánoce, ať se všichni pohromadě, ať se šťastně dostanete, co chcete, ale hlavně, ať jsme všichni zdraví a teďko už se jdeme vrhnout na tenhle draftík. Ještě kdyby někoho zajímala ta čepice, proč ji mám na kšiltovce, tak dámy a pánové, minulý rok jsem se strašně škrábal, nějak mi to prostě vadí, ale chtěl jsem to mít tematicky, jak jsem si aspoň nasadil na tu čepici, ok? Už takhle se mi dotýká ucha a strašně mě svědí to ucho. Nevím, čím to je a to je dokonce i vyprána, takže to nemůže být tím, že by třeba tady byla jako dlouho bez vyprání, jo? To ale neřešme a pojďme na draft. Vyzval jsem si, že to. No a dnešní draft pojedeme v duchu Vánoc, chceš mi to nejhezčí, chceš být co nejspokojnější, takže si budu brát, co chci, totální meta draft. A bude to naprosto neskutečné, že čekám, že vypadneme v prvním kole a já tady vezmu asi 4-3-3. Nebo ne, já vezmu 4-5-1 útočnou, zkusíme to, vypadá to docela zajímavě. Kapitáni, a hnedka tady máme Ronaldinho, tak samozřejmě nemůžu ho tam nechat, jako to se si nemohl myslet, že bych ho tam nechal. Ronaldinho El Capitano, tady máme, počkej, to je nový fanbuster nebo Hadži, já asi upřímně vyzkouším toho Hadžiho, fanbuster mě moc nezajímá. A jdeme na hroťáka, abych si poprosil třeba R9 na to 8, tak paráda. Vezmu tady Brobyho, yes, a jdeme na druhý kamko, kde nám padne Ebrečieze, asi ho zkusím, ale Ebrečieze, kolika tvůj má, má 4-3, jo, ale vyzkoušíme ho a jdeme na pravýho záložníka. Dole nám vypadla ikona a tady nám taky nepadne, ale tady vezmeme Diabio, protože má 9-5 pace. Střední záloha a tady bude meta. No, úplně ne, úplně tady meta nebude, ale vezmeme Enza, ježišmarja, to je zatím jako hrozný draft, to není vůbec vánoční draft, tohle to. LOčko, Bombastor, tu já mám rád, tu já hraju i na mainu, že jo, v sestavě, takže Bompíčko je tady Goat a tak počkej, co já chci toho Kompanyho vyzkoušet, jako sorry Maldini, nechám tě tady, ale Kompanyho, to já chci vyzkoušet, toho jsem ještě neměl, takže musím, no a hleďte, padly ještě Prime Maldini, takže stoperská dvojka, velice, ale velice solidní. Na POčko si můžeme hodit, no asi tam musíme hodit Reeseho Jamesa, yes, je to tak. A do brány pojď nějakou ikonku Petra Čecha, Maňán, Neuer. Já vezmu Maňána, jelikož tady má největší souhru a náhradní golmanu vypadne ikona, koukejte na to. Jako vypadl tady Očo a to je ikona, my tady vezmeme Flekena, jdeme na prvního backa, tam by se hodil pravý back nějaký lepší a ten tady je, tady Frimpong, který do tom, tak můžeme teda sabnout, on asi nebude mít souhru, že? Ukáž. To bude mít, jo, tam necháme, dvě souhry, to je solidní, hele. A počkej ještě, nový Virgil. No tak já mám teď hrozný dilema, ale jako asi, já nevím. Já mám jako teď tři výborný stopery, to jsem nechtěl tady to zažít, no a počkej, Snyder. Nebo, 9-2, Neymar, není o čem, hnedka jdeš na plac, kamaráde. Další hráč tady je Virce, znamená třeba Virce, jasněčka, ještě by to chtěl to nějakýho třeba Hulita, Vieru, nebo něco takovýho, Cantona, Krajf, ježiši, Maria, vezmu si samozřejmě, že Krajfito hnedka mazej na hrot, kamaráde, let's go. Máme tady další kartičky, Vinicius, 9-2, no tak to bude insane draft, tady nemůžeme vypadnout. Puškáš, ukáž puška, jdeš tam takhle třeba sem. Oni ani jeden nemají, ježiši Maria, tak tam musí zpátky Hadži, no. A poslední dva hráči v rezervách. Ajajajaj, Basic Angel Di Maria, poslední hráč vánočního draftu, tady bude střední záložník, nebude, jo, bude, ale ne nějaký meta OP. Teď jak my to vymyslíme, jako zkusíme Maldiniho a Kompanyho, ale ještě to prostřídáme, než postupíme dál, jo, ukážu dát něco se souhrou, jo, udělá, ale tak co si rád dělá, takže tak to uděláme takhle, že Kompany půjde dolů a bude tam, yes, to by šlo, hele, to by šlo. První, kde tam hodím ještě Vinnyho za Hadžiho, to bude meta, to bude OP, to bude neskutečný. Ale ještě předtím, než se tady vrhneme na první kolo, tak zapomeňte hodit like, odběr a zvonečko, zde každý den vychází nový videa a samozřejmě v tom budeme pokračovat i po Vánocích a na nový rok. Van der Sar, Kompany, Maldini, Turre, Sané, Hernandez, Alvarez, Ronaldo, Rukoš, tam máme 100% lepší tým. Ale Hadži už vysouvá, hej, Johana Krajfa. Johan Krajf, neskutečný Erik na driblinky, Johan to dá tady Ronaldinho, mrkni se na to už vápně, ale výbory, nás tam někdo obral. Ferenc Puškáš, zkusíme s ním power shot, zkusíme, a to bylo přímo na golmana, to chtěl na zadní. Cristiano Ronaldo, Maldini, neskutečný. Puškáš nachází Ronaldinho, chlapáku, pojď. Pohraj si s ním, hezky, Johan, zakončí leva, sunem 1-0 a vedeme v tomhle s tom vánočním draftu. Prvním střelcem tady byl Johan Krajf a jeho 9-5 rated Thunderstruck karta. Ale Neymar si to vysune tady Vinnyho, Vinny, ukáž Bajla, ne, tak ne, ale počkej, ještě Vinny, hoď si to, Vinicius, týpek mluvnul, ale a Thunderstruck, Neymar si to, R1 dribbling, no jasně, soupeř nám uhnul. Jak to chytil ten Van der Sar. Zkusíme jednu trivelu s Puškášem. Mohli bychom, ne? Mohli bychom, to víš, že bychom mohli 2-0 Puškášus. Neymar,
Puškáš, uhneš mi, neuhnul mi, ale i tak Puškáš dává na 3-0. Tady přichází pauza, my si s tím draftem nejspíš půjdeme do druhého kola, je to tak, tenhle ten draft je vážně vánoční síla. Ederson, Jakata Martinez Davies, opět náš tým se nedá srovnávat s tímhle, co jsme potkali. My hrajeme proti dvou, no to mi nedělejte takhle na Vánoce. A tady Krajfito, ojojoj, 1-0, Johan Krajf, Diaby ho tam výborně našel. A potom prostě už jsme neměli sebe menší problém, ten Krajf je naprosto neskutečný. Ronaldinho, puška. Hele, pohráli jsme si s tím, ale puška! Nezakončil dobře. Koho tady budeme mít? Tady je Neymar, tak vystřelíme s ním, ale jo, proč ne? Břevínko, Diany zachytila na prsíčka hezky. To zní divně, že? To bych neměl asi říkat, když je to vlastně ženská. Neymar zí to, tady dáme jednu trivelu, to tam padne. Yes, padla tam 2-0, Neymar. Tenhle ten tým je nechutný, to je fakt jako nechutný. Neymar, tady je Bajlaviny, 3-0, zase pauza, že bychom třetího kola. Je to tak, dámy a pánové, jdeme do třetího kola. Vicario, Ruben Dias, Van Dijk, Cafu, Veron, Ribery, Krajf, Dembele, ale opět náš tým je prostě vánoční a má vánoční ducha. Johan Krajf, ale jak se uvolnil, Johanito, bude mluvovat? Asi nebude, nakonec tam něco mluvoval, ale Johan Krajf, prostě ten zakončí všechno, brácho, ten zakončí všechno. Neymar na Vinyho, hele Vinicius, koukním se, jak vysunul kon Krajfa, Krajf tady udělá prostor, Krajf ještě cancel nestřel na hra Ronaldinhovi, Ronaldinho chtěl dělat ještě nějaký fintičky, bohužel mu tady nevyšlo. No a pozor, tady Johan Krajf na druhé straně, koukním se na to, mluvuju. Kompany ho neskutečně doběhla, potom vystál. Ribery, chtěl to dát před prázdnou a Maldini, tam nikdo nebyl o tebe z týmu, bráško. Hala, bajlaviny včas na Johana Krajfa, ta hnedka zakončuje 2-0 a já vám hnedka řeknu, jaký je rozdíl mezi mým a jeho Krajfem, ten mu dává góly. On chtěl by to nějaký borcovinky, Neymar. Ano, Neymar Zito, no tak to bylo výborný. Tahle karta, to je jedno z nejlepších, co vůbec ve hře je, koukni se na to, ten R1 dribbling, to je úplně nechutný, jak je v tom strašně rychlej, hnedka ti takhle udělá. Skilíček, jak si ho tady obehrál toho Rubena Diaz. No a pozor, Kafučko bude nahrávat do prázdný, to bylo úplně jasný, Kompany tam čekal, byl ready. A tady opět naše nejlepší karta. Koukni na tohle to solíčko, Neymar Zito, co teďkom předvede, to bude naprosto nechutný a já už teďkom vím, že tady ta kompilace bude na TikToku, protože už teď vím, že Neymar tady předvede opravdu nechutnost a zvrácenost, tak bohužel ne. Dembele a teďko nahraje. Tak nahraje až teďkon, tak komu to vyšlo, 1-3. Ronaldinho chtěl by to dát gola do šatny, Ronaldinho vyhnul se, Ronaldinho Levasonem, 4-1, je to tam. Ribery, jdeme na zadní, střílí na přední, 4-2. A tak si myslím, že je opět čas dát gólika, tak nahrajeme Vinimu, Viny tady všechny oběhne, koukni se na to. Vinicius, absolutně nikdo nezajímá, že jo, teďkom uděláme kličičku, uděláme takhle ještě ano, Vinicius, Viny, ano, mu uhnul mi s golmanem, ale počkej, já vám tam chtěl jenom tak šoupnout, ale Vicario tam skočil. Johan Krajf, maňan, neskutečný zákrok. Johan Krajf, koukni se na to, combination, Neymar, to je penalta, ano, já jsem chtěl říct, že bychom možná mohli přestat trolit, ale nevidím důvod proč asi. Neymar Zito, levá dolní, tak uvidíme, jestli to Neymar trefí, nebo to Vicario dokáže chytit. Neymar levá dolní, je to gól, 5-2. Legenda fotbalu Ronaldinho, ano, to jsem přesně chtěl ještě. Zakončit to, proč to nezakončil dřív ten blázen, to bylo by tak hezký gol, ale nevadí. Šance pořád žije. Krajf na Ronaldinho, Ronaldinho běží sám na bránu, Ronaldinho vychutnej si to nějak. Ronaldinho. Tak tohle to byl krásný gol na Vánoce jako dělaný. Puška šajtličkou na zadní, pěkný. Ronaldinho, to je penalta, on mě souloval tam, takže Neymar, druhá penalta, tentokrát dáme doleva nahoru, zkusíme to doleva nahoru a je to gól, Neymar 7-3. Ale Neymar, to je prostě neskutečná karta, to je další penalta, Neymar zrovna dělal elastiku a Van Dijk ho opět přijel zádu. A tady to je třetí penalta, pokud se nemím tenhle zápas. No a Neymar tentokrát zkusí pravou horní, dáme to tam, i když tam týpeček stojí, ale já tomu věřím. A Neymar i tak ten gol dal, let's go. Dámy a panové, my jdeme do finále, takže pokud si hodil ten like, tak teď ho tam fakt hoď. No a máme tady finále a proti nám bráně Hradecký, obrana Pautore, Schotterbeck, Lamptey, Ramirez, Ture, Chuli, Dziko, Messi, Cantona, solidní útok, ale horší obrana, ale to nám vůbec nevadí, ale my si musíme poradit, vždyť jsou Vánoce. Ronaldinho, Neymar,
Ano, tak prostě Neymar to umí krásný ball roll, Neymar levačku a my jsme vlastně ani nevystřídali, protože zatím nehraje Vinicius, místo něj ale hraje Hadži, který je konu balonu a Hadži ukáž nám tady něco připekčí, že si asistenci nebo ne. No a hele, Hadži, který normálně neměl hrát, tak teď on tady je a může tam servírovat Krajfovi, Krajf ještě Neymarovi, Neymar na zelenou, 2-0 ve finále tohoto vánočního draftu. Neymar na Johana Krajfa, Johan Krajf křížem. Wow, trefil tyčku. Ale a Diaby, který normálně taky nehraje, Diaby 3-0. Pauzička ve finále a buď to jde střídat, anebo jsme ten draft vyhráli. No a my jsme vyhráli, to je RQčko. Hadži a Diaby si zahráli ve finále, no a Diaby dokonce střel góla na 3-0, po kterém přišel rage quit. 3-0, 3-0, 8-3 a 3-0, to jsou výsledky tohoto vánočního draftíku. A když jsou ty Vánoce, tak nám dejte 100 kápek, přece EA Sports. No tak. To je velký špatný. Každopádně dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní draftík líbil. Ještě jednou, jako jsem řekl na začátku, vám přeju krásný Vánoce, pokud už máte po rozbalování, po večeři a po všem, tak vám přeji, abyste si pořádně odpočinuli a načerpali spoustu sil do nového roku, užili si ten si svátky s rodinou a byli co nejšťastnější, protože to je to nejdůležitější. Být s rodinou, být nejšťastnější a být hlavně zdraví. Tohle všechno vám přeju, děkuju vám moc za podporu tenhle rok, ale samozřejmě to si potom ještě povíme před Silvestrem a vidíme se opět zítra u dalšího videa, tudíž se mějte krásně, děkuju moc za zhlédnutí. Zkoukal jsem můj Twitch streamu, moje Hero, můj Instagram, spoustu vašeho, tak se můžete mrknout, zapomeňte na odběr, zvonečko a vidíme se zítra. Mějte se a čau.